Model Sivivy Relic se mi dlouhodobě líbí, akorát jsem vám to zapomněl říct. Teď se trošku připomněl, protože se dostal do slevy. Tím pádem je ještě atraktivnější než bývalo. E, nylonový pouzdříčko, leštící ubrousek, samolepky, to už je, natáčím asi třetí nůž si takže už mi to přijde jako dejaví. Krabička bílá, velmi pěkná, decentní. Připomínám, že připomínám spojení mezi firmou Sivivy a v Kampeny, což je pro Sivivy bod navíc. Tohle je totiž velmi jednoduchý zavírací nůž, dokonce jsem našel popis, kde ho srovnávají s hranatostí Sebenzy, ale to byste mohli každý nůž, ona je prostě legendární Sebenza tím, že použili na ní jako na jednom z prvních nožů takovou jakoby hranatou rukojeť, když určitě první nebyla. Relik je opravdu jednoduchý, má pěkný clip point, zase moje uchylka na clip pointy. Ocel Nitro V, liner lock, v tomhle případě černá G10. A tady jsem našel, to jsem si nikdy nevšiml, že, že by to tam bylo. Tady máme pinzetku, ale pěknou, manželka by byla spokojená, když mě tady potřebuje občas něco vytrhnout. Jsem prostě starý chlupatý chlap, tak by se taková lepinzetka hodila. No, to nesmí zjistit, jinak by ukradla i na jiné věci. Flipper, opravdu jednoduše tvarovaný clip point. Nitrové, nejbrousitelnější čepel, ocel. Jedna z nejvýbrousitelnějších, nejvybrousitelnějších. Prostě dokážete jí vybrousit do největší ostrosti. Což špatně definuje, no, těch slov je moc. Každý má trošku jiný význam a každý ho taky trošku jinak chápe ten význam. Ale už jsme si o tom tady povídali, že to je ocel, která se dá vybrousit do velmi, velmi dobré ostrosti. Dokonce Deep Carry Clips a poměrně velký a široký. To je opravdu sympatický nůž. Velikost v zavřeném stavu 4,60. Čepel 3,5 palce, necelýho 3,48. Celková délka 8,08. 205 mm. Louštka čepel, kdyby to někoho zajímalo, 3 mm. Tvrdost čepele 59,61 Rockwella. Clip Point, Stone Wash, úprava čepele. Tloušťka rukojeti, 13 mm, no to kdybychom měli všechno tohleto měřit a uvádět. Ale jsou takové firmy. Já bych spíš tady zdůraznil to, že je vyvložkovaný a to vložkování má čtvercový otvory jako odlehčení. Určitě to tam v některým z těch úhlů teďka uvidíte. Keramická ložiska v kleci. Takže má maximální vybavení. Při té ceně současný to je bomba. Praktický, šikovný, jednoduchý nůž. Výborný, pracovní, jak do lesa, tak do města. Je trošku větší. Já jsem si ho takhle ani nepředstavoval, že je velký. Já jsem ho tady filmoval, myslím si, jenom jednou zatím. A to jsem ho ještě asi nedocenil.